Točím, jo? 14:23 numerika 4, to je tady někde. Pryč, pryč. Odhoďte bomby a jdeme. Kurs 150. Kurs 150. To je přímo tady někde. Jo. 150, opravdu. Ano, 150 opravdu. Tlaky tam střílej. Se probudili. No. To někom. No, mě to napsalo Fires on Friend. Je tady 109, jde za mě. Jde za mě. Vůbec vás nevidím. Padá na tebe? Za mě jde, ty vole. Za JD. Ty jsem dostal teď kurva do prdele. Ano, je další. Tak pryč, JD. Máš tam dvě, pokračujeme. Už otočte na 180 ideálně. A já jsem byl na 150, teď jdu na 180, oni jdou furt do mě, že? Musíte do země. Já nemůžu.